punto più! Sledujete generální zkoušku nové premiérové hry Baron Prášil v Mosteckém městském divadle. Napsal ji herec Jiří Kraus a také v ní hraje titulní i hlavní roli. A aby toho nebylo málo, také si ji režíroval. A ani to není konečným výčtem jeho aktivit. Dokonce jsem k němu udělal i kostýmy. Je to taková, řekl bych, lehce kabaretní forma o tom, co Baron Prášil zažil. Všechno se to odehrává na jednom místě v jedné hospodě, ve výčepu. Veškerý děj románu Augusta Gottfrieda Birgera je přenesen do jediné místnosti hospody. V té hospodě a pomocí věcí, které jsou v té hospodě, lavice, stůl, postel, kastrol, vzpomíná na ty svoje nejslavnější příhody a vypráví je a právě vlastně jakoby hraje si s předmětama a tím by v podstatě to mohlo být pro diváky zajímavý, jak lze využít předměty denní potřeby ke hře, k fantazii. Tu byla druhá kachna, která prodělala tentýž trávicí proces. Zobávčkem dovnitř, prdelkou ven. A jak je u Jiřího Krause zvykem, nenechá diváky jen pasivně přihlížet. V podstatě zahrají si i diváci, protože my hrajeme, že jeviště je výčep a hospoda, a protože se to hraje ve stolovém uspořádání, jak na malé scéně bývá zvykem, tak diváci budou dělat hosty v té hospodě. Takže ten Baron Prášil to vlastně přímo bude vyprávět těm hostům v té hospodě a několikrát budou i zataženi do hry. A už nyní je jisté, kdy budou další reprízy. Jsou naplánovaná nějaká dopolední představení, ale každý měsíc minimálně jednou večer se to hraje. Další podrobnosti a rezervaci vstupenek najdete na webu Městského divadla Most. Mým strýcem. Asi půjdu zalít kapustu, kedlubnu.